Tak právě takto vypadají perníkové skvosty valašských cukrářek, které byly v minulém týdnu na světové olympiádě kuchařů v Erfurtu oceněny 2 zlatými olympijskými medailemi. Filigránsky ručně zdobené perníky tu právem vzbuzovaly velkou pozornost. Byli doslova šokováni z té jemné práce a z těch detailů, nemohli uvěřit, že se to dělá všechno ručně, a myslím si, že na tady tento vsetínský perník můžeme být hrdí. Jsem jim to tam na místě ukazovala, i čím zdobím. Divili se tomu, že tak malý kornoutek s polevou může udělat tolik nádhery. Skromné cukrářky ze Vsetína s tak velkým úspěchem vůbec nepočítali. Touha byla vysoká nebo veliká, ale nikde jsme neměli opravdu jistotu, že bychom mohli tu zlatou medaili přivést. Naopak, pořád jsme si říkali, kež by byla nějaká medaile. Jaroslava Londová a Aneta Malčíková zvítězili na světové olympiádě v konkurenci více jak 500 cukrářů z 55 zemí světa a s 2 zlatými se navíc stali nejúspěšnější výpravou z celé České republiky. Vítězné kolekce představili obě medailistky také na Vsetínské střední odborné škole Josefa Sousedíka, která je v cukrářském řemesle extra třída. Jednoznačně je to dáno osobou paní učitelky Londové, protože bez jejího zápalu pro věc by jsme nedosáhli takovýchto úspěchů v žádném případě. Kdo by si po této naší reportáži chtěl vyzkoušet výrobu takovýchto perníkových skvostů a uspět třeba na příští olympiádě, tu máme ještě jednu informaci. Jen příprava, výroba, zdobení a kompletace trvala zlatým olympioničkám více jak 3 měsíce.